No. Sedni. Knozy. Leň. Sedni. Stoj. Tony, knozy. Sedni. Stoj. Stůj. Šikuj. Sedni. Šikuj. Knoze, sedi. Leni! Zůstaň místo. Kdo si volává? Zůstaň. Sony, keně, pojď, keně. Keně, sedi. Knoze. Sedi. Knoze, Sony, sedi. Kenny, sedi. Knoze, Sony. Knoze, sedi. Sedi. Knoze. Sedni. Budu mu to házat, jo? No, tady, jo. Pojď, Kenny. Drž si to. No, můžem. Jo. A pojď. Pojď, jo. Šikula, stopni. Už ho pustím. Šikulka. Dobré, vypni. Jo. Hej!
Hej! Šiku! Možná si ještě raz potom. Co? Možná ještě raz. Hej! Stopni. Cool.